Stavení bývalého vodního mlýnu je nejstarší doloženou stavební památkou v katastrálním území obce Malé Kyšice. První písemná zmínka o mlýnu pocházejí z roku 1423. Od roku 1548 byl majetkem pánů Bezdružických z Kolovrat. Od roku 1892 je mlýnem spojen rod Prošků. Mlýn má mansardovou střechu, v interiéru se pak dochovala černá kuchyně s udírnou z 18. století a mlýnské zařízení dokládající jeho postupný vývoj od 17. do počátku 20. století. V blízkosti mlýna za potokem stojí krásně opravená kaplička svatého Jana Nepomuckého. Nejvyšší přírodní bod nejen na Unhošku, ale i v okrese Kladno je Vysoký vrch. Jeho vrchol dosahuje nadmořské výšky 486 metrů nad mořem a je složen z buližníkových kamínků. Na vrcholku Vysokého vrchu je pravěké hradiště, které bylo osídleno pravděpodobně na sklonku doby bronzové. Od roku 1967 je chráněno jako kulturní památka. Hradiště o rozloze asi 1,5 hektaru má téměř čtvercový půdorys. Ze tří stran byl areál opevněn dnes již pouze nevýrazně dochovanou kamennou hradbou. Na severozápadě ho chránili skalní srázy. Blízko hradiště na samém vrcholku se nachází kamenná Palachova mohyla, založená koncem 60. let minulého století v návaznosti na tragickou smrt studenta Jana Palacha. Stalo se tradicí, že návštěvník při výstupu na Vysoký vrch vzal sebou kamínek a tento přidal na kamennou mohylu. V současné době se tato symbolická tradice bohužel pomalu vytrácí. V září roku 2007 dokončila skupina nadšenců z okolních obcí na Vysokém vrchu výstavbu nové dřevěné jehlanové rozhledny o výšce 10 metrů, která nahradila svou předchůdkyni dřevěnou rozhlednu známou z českého filmu Báječná léta Ponca. Z rozhledny je výhledné na okolí obce a jejich zalesněná katastrální území, ale při dobré viditelnosti i na Středohoří.